Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. V Brně to žije, přesvědčí vás o tom i dnešní Brněnské Echo. 20letá obnova nejstaršího veřejného parku na Moravě Brněnských Lužánek je u konce. Park svou novou tvář už představil i veřejnosti. Náročné práce, které probíhaly za provozu v 5 etapách, si vyžádaly 55 milionů korun. Část nákladů pokryly evropské dotace. Význam parku připomněl primátor Roman Onderka. Lužánecký park, to je chluba města Brna park, který Brno obdrželo od císaře Josefa II. Musím říct, že to byla jedna z nejnáročnějších rekonstrukcí tohoto typu i na finanční prostředky. Park o rozloze 20 hektarů je pojmenován po někdejším lužním lesíku. Dnes je zelenou oázou uprostřed města a po rekonstrukci nabízí komfortní zázemí pro odpočinek, rekreaci i sport. Řešili se náležitosti, které jsou důležité k tomu, aby zde mohli občané města Brna nejen chodit a kochat se dřevinami, ale aby zde byly lavičky, aby si kde měli posedět. Upravovali se zde i náležitosti, jako je například takzvané kasino, stavba, kterou každý Brňan zná spíš jako dům pionýrů. Park byl, je a bude dějištěm mnoha významných akcí. Pamatuje třeba oslavu Napoleonových narozenin, ale láká i na známý běh Lužánkami. 40 akcí nabízejí Brněnské dny pro zemi. 23 organizací si tak bude až do 25. dubna připomínat světově uznávaný svátek Den země, zdůraznil mluvčí brněnského magistrátu Pavel Žára. Smysl této akce je to obrátit pozornost brněnské veřejnosti na životní prostředí, na to, abychom měli vlastně vztah k prostředí, kde bydlíme, abychom si uvědomovali, že zeleň, která je ve městě, že má svůj význam. Program akce je opravdu pestrý. Už ve čtvrtek se můžete například zúčastnit kampaně Do práce na kole. Za zmínku stojí i záchrana vzácných zvířat v zoologické zahradě a na dobrou věc přispějete a zároveň se i s Janem Budařem pobavíte na benefičním koncertě na Flédě. Já bych mohl vypíchnout například 19. dubna cyklojízdu, společné setkání lidí na kole nebo velice oblíbenou akci Den země pod Špilberkem. Prostřed brněnské zeleně budou stát stánky jednotlivých organizací, budou zde soutěže, aktivity pro mládež, děti. Také stojí za vypíchnutí jízda Brnem na kolečkových bruslích a křest lodi Stuttgart. Více se dozvíte na www.brno.cz. Kouzlo brněnských cukráren připomíná nová výstava v Letohrádku Mitrovských. Voňavá a sladká lákadla budou návštěvníky oslovovat až do konce června, prozradil vedoucí produkce Petr Lukas. Výstava mapuje historii brněnských cukráren zejména v první republice, a to nejenom těch nejslavnějších a nejznámějších podniků v centru města, ale také výroben cukrovinek, což byly celostátně velmi vyhlášené podniky. Děti nadchne perníkové nebo čokoládové městečko, zapojit se mohou i do výtvarné dílny. Dospělí si prohlédnou zapomenuté cukrářské nástroje, dobové reklamy nebo recepty. Získají také přehled o historii čokolády, nugátu, marcipánu, perníku, zmrzliny nebo lízátek. Cukrárenská výstava byl prostě dobrý nápad. To byla náhoda. Přemýšleli jsme, co udělat letos pro Brňáky, ale i pro návštěvníky města, a říkali jsme si, že by to měla být nějaká atraktivní, sladká, voňavá výstava. Vytanulo nám téma cukráren, takže jsme se pokusili a doufejme, že výstava bude úspěšná. A to nejlepší nakonec. Návštěvníci se mohou těšit i na slaďonkou ochutnávku. Další nadělka informací, bez kterých se v Brně neobejdete, tu bude přesně za týden. Pěkné odpoledne. Poslouchejte radiomagazín Brněnské Echo. Každou středu v 16:40 na Hit Rádiu Magic Brno.